Jedeme do Afriky, jedeme do Zimbabwe. Na. A my už jsme v Zimbabwe, přátelé. Překročili jsme zimbabskou hranici. Na něco jim dáte 30 doláčů, oni vás pustí dovnitř. A tady má týpek policajt FN FNFAL, cítíme se bezpečně. Ať se snažíme vykomunikovat nějakou rozumnou cenu za dopravu do Victoria Falls, no. Zatím jsme neuspěli asi. Dohodli jsme se sice na 10 dolarech, ale pak nás nechtěli vzít, takže doufáme, že se nám nějak podaří se dostat. Je to odsud asi 70 km, takže by to se neměl být velký problém. A za chvilku vidíme vodopády konečně. Přeběhnu cestu a zachází do buše. Ale lípo bohužel neuvidíme zatím. Tam je nějaká malá sluňátka. Uvítací staneček na letišti Victoria Falls. Z dalšího sdílu, co jíme na cestách. Dokrát jsme tady koupili v obchodňáku něco, čemu se říká sem. Tady to se jmenuje sem, to je dělání z kukuřice. A tohle z toho jsou takové různé arašídy namočené, to zkusíme. No to jako maličko, jako takové kukuřičné halušky. To je takový moje zhodnocení. A tohle, jestli znáte z čínské kuchyně, takové ty nakládané arašídy, tak to chutná jako podobným způsobem. A celé to dohromady vyšlo na 1,3 dolaru, takže asi, nevím, 30 korun, takže docela dobrá cena. Tady svobodně chodí městem. Tady nějaké věci tady schovávají se ve stínu pod vlakem. A ještě to je takový pěkný život. Pičácký. Z vodárny to prostě voda jenom crčí dolů. Aspoň si člověk může umýt zdarma. Mám pro vás. Oni jsou prý docela nebezpeční, tady zrovna nějaký turisti před nima utíkali. Si na ulici takový krásný hambáč za jeden americký. Z hovězího masa. Chuť Ameriky v Zimbabwe. Přímo k vám domů do ruky. Večer, vždy 7 hodin z Victoria Falls, nebo taky Vic Falls, nebo taky Falls, jak to tady říkají, odjíždí vlak sem do Bulawaya, což je tak jako v centru, takové centrálnější části Zimbabwe. A měl by tam být ráno v 9 hodin, takhle by měl jezdit každý den, přičemž ale je to zimbabského času, což znamená, že to může být plus 1, 2, 3, 4 hodiny. Hlavně ten dojezd, často zpožděný, tak uvidíme. Ale vypadá celku hezky. Jsou to 3 třídy, sedací, spací a první třída spací. Se je pak koukneme. Naše druhá třída spací, takové standardní, trošku starší kupečkový spací vagón. Tohle je konkrétně naše krásná ubikace. Měly by být 3 postele nad sebou, ještě jsme nepřišli na to, jak tedy ty postele se dávají nahoru nebo dolů, nebo jak se otáčejí. Ale měly by to být 3 postele nad sebou, ale vypadá to, že tady spíš asi budeme spát sami, že tady moc lidí nebude. Takže vidíte, že to je celku bezproblémový vláček. Tady jsme dokonce měli kamaráda Švába, a kamarád Šváb někam utekne tady. Neznám, tady dneska bude spát. Mě nevidět. Ahoj, tady. Kamarád Šváb. A má tady klimatizaci. Takhle, a klimatizace potřeba takhle. Tak. A klimatizace funguje a je tady příjemně, pokud až to pojede.
No, takže takhle se dá jít za 10 doláčů ve druhé třídě. Co jim je na cestách, díl 358. Dneska z vlaku, a nebo to je taková specialitka, to je taková klasika, klasická klasika, kuře na kari a rýže. Celkově to stálo, prosím vás, tady vidím $1.89 a 0.38, takže dohromady jsme za nějakých $22. K tomu tady pivo Zambezi a ještě tady jedny hrany s ketchupem. Patrka nebyla. Takže jíst to nepůjdu, protože pak tomu stejně nemám co říct, to prostě normální kary s rýží. Takhle, přátelé, vypadá sedací třída. Chodí to docela málo lidí. Když tady byl i nějaký audio systém, z čeho budu poslouchat asi rádio, tady vypadá, že už to asi není. No, ale jinak ty sedačky vypadají, že mají docela dost místa. Není tady moc lidí a v těch dalších vagonech potom těch lidí zase tolik nebylo. Takže to takové celé poloprázdné, aspoň máte místo pro sebe. Říká se, že o penězích se nemluví. Vy se o nich ale s námi bavíte rádi. Pojďme se popovídat o Zimbabwe a o měně a tak. Co tady vidíte před nos, takové krásné bankovky, jako třeba tady vezmeme, začneme tady z nějakých nízkých 20 000 dolarů z 2003, pak tady máme nějakých $500 000, jo, a pak se tady pohybujeme, dostáváme dál třeba $1 000 000, tady jsme dokonce na 50 milionech, jo, a tady jsme na 25 miliardách zimbabských dolarů, to je ještě jako víc. To, co vidíte, je inflace, která v Zimbabwe byla. Já si nejsem přesně jistý, tohle to vypadá jako opravdové zimbabské bankovky. Ten zbytek jsou nějaké různé jako čeky, my jsme tady od nich koupili za pár dolarů. Vypadají všechny, že jsou asi pravé, asi se používaly. A mě tady obrovskou jako hyperinflaci, peníze pak vážily, mě žádnou cenu, byly tam kusy papíru. A dneska už to tak není, dneska už tady ty jako miliardy a miliony zimbabských dolarů používají. Platí se tady klasickou, normálně tvrdým americkým dolarem. Ale průšvih je v tom, že oni mají docela málo jako drobných, jo. Takže když byste jim dali třeba nějakou 20 a stalo by vás to 7, dali jste jim 20, tak oni vám to vrátí v takzvaných jako bondech, jo. My tady bohužel nemáme žádný bondy papíru, vám tady ukážu akorát mince, já jsem se snažil, právě mi žádný nedali, protože tady je třeba mince, která normálně má hodnotu 25 centů. A tady napsal Bondcoin. Jo, to jsou vlastně jejich takové náhrady, taková jako alternativní měna, kdy oni to používají dolary a k tomu ještě alternativně používají ty bondy, ty jako bondový dolary zimbabský, který mají stejnou hodnotu, ale nikde jinde vám je nevím, nikde jinde nepoužijete, jenom v Zimbabwe. Což znamená, ty pro vás, pokuste se, ať už v Česku, nebo jsme to dali třeba v Botswaně, jsme to vyměnili úplně bez problémů, si velký 50, 20, to změnit nějaký malý 5 a 1, jo, abyste potom mohli zaplatit tu věc, kterou vás stala 7, tak abyste jim dali 7 doláčů a oni vám dali co nejméně tady těch jejich slavných jejich bondcoinů a bondolarů, který potom nikdy nevyužijete. Takže to bylo takový typ pro vás, uděte si pořádný paklík, tak se myslíte jako milionáři. Blížíme se do Bulawaya vlakem. Vypadá to, že budeme mít jenom hodinku zrušení, což je slušný výsledek. Možná něco přes hodinku. A tady se nám rozprostírá pohled na africkou přírodu a částečně už teda nějaké předměstí. Tak se jde podívat, tam vidíte se volající zimbabská vlajka. Jdeme se na druhou stranu, jestli se to nějak liší. Cesta nám trvala asi kolik? 14 hodin od 7 do 10, 15 hodin, něco takového. Hezky se nám spalo, nikdo z nás neotravoval skoro celou noc.